Fany, prosím tě, ukaž mi, jak tady mám naladit vysílačku 811. Chci se zeptat, gentlemani, jestli tady máte někdo taky takový problém jako já. Protože mě to nejde. Tady, vole, jak kdyby velký obrázek, velká piče, přesto přitom má být malá a mám ladit. Nejde mi to. Vysvětli mi, Fany, proč, nebo jestli, ty vole, a mám to z originálních stránek, 811, a nepremává, to je over.